Jste s 3 kamarády po krk v písku na vězeňském dvoře a čeká vás doživotí. Dozorci vám nabídnou svobodu, pokud uhodnete barvu svého klobouku. Jsou zde 2 černé a 2 bílé klobouky. 3 lidé stojí v řadě čelem ke zdi, 4. je za zdí. Každý vidí jen klobouky před sebou. Minuta uplyne tiše, pak jeden z vás vykřikne správnou odpověď. A není to typ. Všichni jste volní. Kdo to byl? A jak to věděl? Zastavte to teď. Myslím, že na to přijdete sami. Správnou odpověď vám řeknu za 3, 2, 1. Správně odpověděl vězeň B. Vězeň B si uvědomil, že pokud by měl s C stejnou barvu, vězeň A by hned odpověděl. Protože A mlčel, B věděl, že on a C mají různé barvy. Když vidí, že C má bílou čepici, pozná, že jeho čepice je černá. To je zvláštní případ, kdy ticho něco sděluje. Hackeři tuto techniku využívají k krádeži hesel. Když server odmítne špatné heslo za 1 ms, ale po změně prvního písmene trvá odpověď. 1-2 ms naznačuje to správnost prvního písmene. To je proto, že některé servery kontrolují jednotlivé znaky jeden po druhém a porovnávají je s uloženými hesly. Čím delší je zpoždění, tím více správných znaků. Hackeři na tom staví a získávají tak každé písmeno hesla. Přihlaste se k odběru pro další důvody, proč je mlčení zlato.